Ahoj, vítam vás všechny zpátky a dneska jsem si pro vás připravil tento deck, který budeme hrát. Je to deck od Taliho a je to deck, který hrál Global 1 a on byl vlastně na druhém místě, myslím, že v Globálu. A hrál je ten před 4 dnama, myslím, takže uvidíme, jak třeba, jak mi to půjde s tím deckem. Až na to, že oni to mají vymaxnutý samozřejmě, mají vymaxnutou Nightwitchku a vymaxnutýho Royal Ghosta. A vyhráli s tím, každopádně s tím byli první a na druhém místě v globálu. Já si to musím vyzkoušet a já si to chci teda vyzkoušet hlavně, ale budu hrát s tím rank, s tím, že budou mít tam mnohem lepší, slabší levely a někteří budou i vymaxovaný, takže uvidíme, jak si Royal Ghost bude dařit, když není vymaxovaný, no. Jinak nejsem moc vysoko, jsem pořád nízko v trofy, myslím, že první místo, zatím já nepůjšu pořád, ještě mi zbývá nějakých 400, ale to bychom měli dát, ale ne samozřejmě s Royal Ghostem, než je uvidíme. Takže mám heka proti sobě vymaxnutýho člověka, nejspíš. Mám raketu, tornádo, pustíme se teda do toho, jo. Okej. Okay. No, nemám jak to teď hrát, takže budu hrát level 2 Ghosta proti tomu. A, okej. Okej. No bad. Takže jo. Takže to je naše teď. Pojď, raky, to musíme stihnout, ale hodit. Nestihl jsem ji. Nestihl jsem ji, dobrý. To jsem bál, že jsem to vymyslil, tu raketu. Máte lávu, jo. To se bude hrát těžko s golemem, ale měli bychom to dát. To zapnem. OK. Nevím, jak to mám hrát proti, prostě proti tomuhle tomu. Že to vůbec nepůjde jen tak. Není prd. No a jdem takhle. OK. Ne. No, jdem, už mám takto. Strašně hodně dělá ten Baby Dragon. Bez něho by to asi už dávno nepřežili. Ale pořád tam žijo. Teď Royal Go se do toho pustí. Pojď, Royal Go. Oh my god. Oh my gosh. Já tady to budu bránit, jo. Možná to asi přitáhnu ke mně. Pojď. Prostě nechám si zadat damage a přitáhnu si to hlavní věž teda. A no, teď jenom bránit. Co si budeme říkat. Teď jenom bránit. Okay. Budu bránit prče, no. Raketa. No, dáme nějak counter push třeba. OK. A Royal Ghost zase. A je to tam, myslím, že to už protivník vzdal. Jsem ani nedívím. Takže první hru jsme dali. A nebo to tak špatný. Takže GG. To jsme vyhráli teda. Jak měl soupeř proti nám, nebyl vymaxovaný, takže se to dalo zehvat nízko. Ale proti, i když měl maximum ta King Tower, tak prostě neměl maximum ty jednotky. Zajímavý. Jdete obránit tímto. Připravím si golema. Může ho potřebovat. Tak jo, tak dám golema a udělám push rovnou. Kašlu na to. Pojď rychleji než Baby Drag, prosím. Tak nic. No, čemu se smál? Okay. Tak to asi soupeř vzdál hnedka. Nevím proč. Že?
Takže to máme další výhru, dvě výhry za sebou s tímto deckem. Máme aspoň těch 4600 zatím a potom zase budeme pušovat další dny na víc a víc. Takže dneska chci ještě točit něco na počítači. A omlouvám se za zvuky, protože u nás v baráku se ještě opravuje hodně. Takže super hraje. Ice. Okay. Tak tady máte Fireball a hájíte, cože můj Royal level 2 Ghost ale žil, to malý přežil. Ach jo, škoda. Ten, kdyby měl větší level, nevadí. No nic, asi připravím další push stejné, jedno takhle si připravím Baby Dragon na obranu a výstra. Oh, OK. Tak to jsem nečekal. Že soupeř hraje toto. Hraje golema a dá ho nekat dopředu, nahoru. Zajímavý. Já se to přitáhnu na hlavní věž. A... Jo, dám to sem. Na obranu. Připravím si zap na obranu. No tak to připravím na tu obranu už. To tam vypadla ta věž. No to zapnu toto. Ale připravím si Royal Ghost hnedka na levé straně. Je to tam. Level 2 Royal Ghost, jeden bomby. Jeden, pojď, neumíraj. Ježišmarja, to si ten fireball. Asi z toho pěcnu už. Pojď. Já ti věřím, tak jsme to dali nějak. Já tady takhle už víme, co ta hra je super a budeme hrát pozitivně. Pojď pryč od ty moje věže. Jasný. Tak se nevím, na to musím bránit takhle, že... Brání se, jak to jenom jde. Brání se. Bráníte se tady všichni. Poslední 13 vteřin. To je moc. Nic, jen tak dám sem, tak snad mě to nezabije už. Tak to už jsem si připravil zap. 3, 2, 1, zap. A GG. GG, vyhráli jsme to. A jdem dál. Tento deck zatím s jednou prohrou a to jenom kvůli tomu, že mi vypl počítač. No, doufám, že se už nevypne, doufám, že se nahrává. Jdem na to. Kašlu na to. Zase jdu na to. Samozřejmě musíte hrát trošku trpělivě než já. Protože já trpělivě nejsem a já tady ty nesnáším. Really, level 13? Už level 13, jste to vzali, tyjo? Hrozně ty. Jo, vlastně já jsem úplně, ještě by to nebylo level 13, tady jsem úplně skoro nahoře. Takže Elite Barbarians. Dám tam teda hnedka Nightwitchku. A hnedka dáme zapsem. No. Nightwitchka stále žije. Nightwitchka stále žije. Nightwitchka stále žije. Pojď Nightwitchko level 4. Jo, to už mě přežilo, ale přežilo jsme ti ostatní. Wow. Ještě takhle jo, šipy jo, OK. No a jak tvé naštvaný? Já jsem naštvaný, že tady někdo mám vymaxovaný Elite Barbarians. OK, nevadí. Každý na to jdu pushovat, zase bude na druhé straně, ne? Elite Barbarians, ne? Ježiši, tak jo. OK. Já asi použiju toto. Toto. A na levé straně použiju, no nebudu ignorovat na levé straně, že nemůžu. Toto, ztráta věž na levé straně, nevadí. Ale má tam ještě Elite Barbarians určitě. Tak už je, oh, ok. Pojď. Pojď na jedvičko a to dáš. Zapni to, zapni to, zapni to, pojď. No dáme, dáme. Ježíš, ten fireball a šípy zase, ne? OK, takže máme obě dvě strany, na půl na půl. No vidíme, co tady uděláme. Uděláme tohleto, co udělá soupeř. Já jsem úplně zapomněl, co hraje teda. OK.
Hoď. Hoď. Hoď, tornádo. OK, tam jsem už dostal. Třeba by dal ránu. Hoď, umřete tam. Budem bránit tady, věšit dole teda. A budem pušovat zase na té druhé straně, no. Máme posledních pár vteřin. A on má Elite Barbarian, že jo? Samozřejmě, jinak. A samozřejmě, že to musíme bránit. No, jasně, že to musíme takhle bránit, tak dobře. Wow, OK. A já na to nic nebudu čekat, raketa, zap, doufám, že to stačí. GG. Plus 31. 4600 už máme. Je to tam, Challenger 3 teda. Na to, že jsem to nehrál po měsíci, tak myslím, že dobrý. Myslím, že jsme se trošku pušli dál, i když se na ně úplně vymaxnou ty levely. A jsme na té hlavně 24. a budeme pušovat dál. Zítra po zítři budu pušovat dál, budu natáčet dál, abyste věděli, že stále pušuju. Ale už nebudu pušovat asi s tím Real Ghostem, potřeboval bych to mít aspoň na level 4, protože ty level 2 není zrovna silný, no. A nebo budu hrát zase ty moje staré deky, které mám vymaxnutý. A nic, jestli vám tady to video líbilo, jako vždycky. Ne, jako vždycky. Snad se vám to líbí, jako vždycky. Snad se vám stále líbí, jak točím. A jestli jo, tak mi dejte určitě like a odběr. A já se vám budu těšit do příště, tak zatím čau čau.